Ahoj, tady Petr Baro, trenér národního týmu. Víme, že situace je pro vás těžká a proto vám chci představit náš program Hodina denně. S ním můžete doma trénovat úplně všichni. Startujeme sérii drillů pro hráče do 10 let. Poctivě makejte, pracujte, každý den, ať se do národního týmu dostanete i vy.